obsah jednu osáčku stačí i na dortový... Víš, že tohle to nesnáším, prosím tě, kde jsi to viděl? Jak je to málo psaný, no. Ještě pořád si myslíš, že se k sobě hodíme? Ne. Od starostné nemají kuchařky, které vaří polévky z osáčky. Hotové polévky z Vitany jsou chutné a hlavně rychlé. Nově vyráběné instantní polévky... Tygeli to jí vemeno. ...a jsou hotové k podávání. Prosím tě, nemůžeš to vypnout, musím na to koukat.